bylo by to vyloženě na lyže. Než to všechno roztaje a nebude žádný smích. Dneska to musíme nějak vymyslet. Někoho s lanářem, zítra vyrazíme na hory. Čau, bráno, jak se máš? Co děláš zítra? Vyrazíme na hory? Natáčení, lyžování. Jo, tady máš čas, kluzy družstva. No tak nic, no, zase někdy příště. No páku, co děláš zítra? Jdem na hory, natáčet. Zákazníci, chce na ně vykašlej. No, já vím. Zatím teda nic moc, no, tak uvidíme. Čau, Martino, co děláš zítra? No ty máš školení, nutriční školení, na 14 dní. No tak se pak ozve a pojedeme potom. Ahoj. Škoda, no. Nemůžeš? Nechceš? Neumíš? Jo, ty už seš na horách, chyt zbýl, tak si to uží. Manželka, umíš se tět sám? S čertem. Minulej týden, příští týden, příští rok? No ty bláho, to je projekt. Doufám, že z toho ještě dožiju, dojet si nahoře, založovat. Se mnou ne? Taky ne? Nahoře ne? Autem ne? Pojďem, lyžovat ne? Sáňkovat ne? Bobovat ne? V chýně? V práce? Trénink? Na ryby. OK. Večer zajdu do kráče, zeptám se ještě někoho tam. Jestli nepochodím, tak asi pojedu sám. Čertem mazej dopředu a dělej. Honzo, pojď se mnou nahoře zítra. Já jdu v neděli. Tinko, pojď se mnou nahoře zítra. Mám práci, bohužel. Máro, pojď se mnou nahoře zítra. No, co já jdu. Fakt? No, už sám blížíme. Tady na tom kopci už ležujeme, no. Jo. Směrem z toho kopce lůžu. Jo. Uhejete, jedem. Myslím, že to vyšlo. Můžeš říct, jak jsi se cítila? Já jsem toho nechtěla jít tady do toho černého. Vždycky tam vykukoval, to. Mára Muf. Mufe, kde seš? Evidentně to víc funguje na ty ženský, to. Furt seš tam napůl, vidíš to? Až tak? Se budu stydět teďka, ty. Já potřebuji se trošku rozjet, abych se dostal od těch obloukům.
Počkej, musím jít od tebe pryč, aby se... No, jít tam dolů kousek. No, teď je to prázdný. Teď je to prázdný. Musím můžeš říct, Barbie, jo. No, to se kapne. Nice. Co jsem si to koupil zase, jo. To je zaměřovač na ženský. Asi jo, jo. Jedem. Tak, dron přistál sám. Na štěstí. Lubika. Tak to, co dá říct, bylo docela štěstí dneska. Dron začal zase tady blbnout, kompas v háji, letěl kam se mu chtělo, nakonec přistál sám, ale naštěstí na dobrém místě. Tak to je Dave B. z Krušných hor. Letím. Tomára, jak dopadly tvoje videa? No, fakt? Co to teda nechá?
A jinak jsem teda jako nepodchytil vůbec to. Počkej, tohle teplo musím zelenou. Zaležilo jsme. Na Klínech. Teplejc, Martin nedorazil. No, dlouho jsem nebyl, ale říkaj to znát. Panoramata jsou tam na stromu. Tam vidím Dukovany, nebo co to tam je. To je Litvínov.